Takže doufejme, že to všechno dobře dopadne. Jenom ještě pojďme si představit Ondru Špilera, 27letého borce v rohu modrém. Pracuje jako státní zaměstnanec, zástupce Lana Praha a trenér je Viktor Petrlík. Toto je jeho 6. zápas kariéry, 3 vítězství, 3 prohry. Takže tady vlastně si svojí bilanci vylepšil, takže doufejme, že bude všechno v pořádku. Máme tam zkušenou paní doktorku Čvančarou, takže ano, slyšel jsem dobře od zkušeného rozhodčího Marka Lončáka, bývalého reprezentanta a účastníka několika mistrovství světa, že takzvaně oslovuje. Už jsme zpátky, tak zaplať pámu. Ano, je to o sportu, dámy a pánové, Jakub Barninec! Nevadí, to se stává. Poprosím do ringu zástupce firmy Red Light Jiřího Matelu, aby předal cenu vítězi a poraženému. Děkuji. Zároveň bych poprosil dámy, aby přinesli pohár a výživové doplňky společnosti ATP Nutrition, která dala ceny. Oficiální verdikt zní KO. V tomto zápase vyhrává Ondra Špiler, Lana Praha. Ale je to o sportu ještě jednou potlesk.